Kuželna u Bartošů hostila úterní finále turnaje v Kuželkách, kterého se účastnilo 6 čtyřčlenných družstev. Dnešní turnaj je už 17. ročník o holbu starosty města Lanžota. Je to turnaj v Kuželkách, který hrávají zaměstnanci a úředníci těch členských obcí regionu Podluží. A je to krásná akce, kdy se ti zaměstnanci a úředníci mohou potkat a zasportovat si a popovídat si samozřejmě. Soutěží se tady o poháry starosty města Lanžota. Mělo by tady být i cena pro nejlepšího kuželkáře. Máme 14 členských obcí, takže týmu bylo 14. Před týdnem proběhly dvě kola, proběhly semifinále a vlastně z těch semifinálových kol postupovalo 6 nejlepších týmů do dnešního finále. V dnešního finále se účastní domácí tým z Lanžota, Rušánky, Mikulčice, Nový Starý Podvorov a Týnec. Přestože v Kuželně u Bartošů panovala sportovní atmosféra a zdravá soutěživost, jak hráči, tak pořadatelé si na tomto sportu cení také faktu, že se zároveň jedná o formu společenské události. Turnaj v Kuželkách je už tradiční setkání, je to taková společenská hra, která umožní i na té neformální úrovni setkání lidí z regionu, kde se řeší právě i v té osobní rovině problémy, které řešíme na obcích tady v našem regionu. Kuželky mohou být jak ideálním způsobem relaxace a také jsou samozřejmě sportem, který se hraje na profesionální úrovni. Oba tyto přístupy jsme mohli pozorovat také během turnaje o pohár starosty města Lanžot. Rozhodně si tak mohli všichni užít příjemně strávený sportovní podvečer, plný přátelské atmosféry. Ta panovala také při slavnostním vyhlašování. Vážení přátelé, je dobojováno. A jak už jsem říkal, Kuželky jsou krásná společenská hra, při které se dá vyřešit spousta věcí na té neformální úrovni. Po napínavém finále, ve kterém o vítězství bojovali Prušánky s Lanžotem, zůstala hlavní cena na domácí půdě a tak Lanžot opět obhájil své vítězství. Překvapení večera a tohoto turnaje je na třetím místě s počtem 314 kolků Starý Podvorov! Na druhém místě s počtem 344, neboli o jeden pouhý kolek, se umístilo družstvo Prušánek. My tady v Lanžotě hráváme pouliční ligu, takže hraju dost zápasů za rok, takže mě to velice baví. Takže si užíváš tady tento turnaj? Tak to je sranda a je dobrý, že se tady vlastně ty obce nebo ty představitelé těch obcí se jedenkrát za rok vlastně sejdou. Aspoň tady na těch Kuželkách, jinak se pořádají různé výlety na kolech nebo takhle, ale ty Kuželky jsou takové dobré. Jak probíhala příprava na letošní turnaj? No téměř žádná, z práce přímo jsem. A zeptám se, jak jsi spokojený s umístěním? Spokojený, přímo nadšený, protože jsme to nečekali. Nebyly ty výkony takové, jak byly loni a prostě velice mě to překvapilo.